Strana 39, cvičení 5, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tři zlaté vlasy děda Vševěda byly prodány za 984 dukátů. Kolik dukátů stál jeden vlas děda Vševěda? Takže tři vlasy, tři vlasy, kolik? 984 dukátů. Jeden vlas, no tak to musíme asi vydělit. 3,984 děleno 3. Tak zaškrtnu si devítku, ta je větší než trojka, můžu počítat. 9 děleno 3 rovná se 3 a zpátky násobím. 3x3 tři tři je 9 a kolik chybí do 9? 0 sepisují další číslo. 8 děleno 3, nejbližší násobek je 6, takže 2. 2x3 je 6 a kolik chybí do 8 a 2. 24, když se píšu další číslo, děleno třemi, rovná se 8. 8 krát 3 rovná se 24 a do 24 chybí 0. Tak, výborně, já si pro jistotu ještě napíšu zkoušku. Krát.

je to dobře. Jaká by byla cena sedmi vlasů? Takže sedm vlasů. No a jak to vlasů? No takže těch 328 vynásobím sedmi a já si to zrovna napíšu takhle pod sebe. Tak, 328 krát 7. 7 krát 8, 56. Šestku napíšu, pětku si pamatuju. 7 krát 2, 14 a 5, 19 a 1. 7 krát 3, 21 a 1, 22. Takže 7 vlasů stojí 2296 dukátů. Jo? Je to tak? 2296. Výborně. Jaká byla cena 12 vlasů děda Vševěda? Tak 12 vlasů. A víte co? Chvíli si přerušte video a vypočítejte sami. 12 vlasů, jo? Když víte, že jeden vlas stojí 328. Tak, přerušeno. Čekám. Počítáte. Tak a kdo poctivě počítal, tak pro něj to vypočítáme ještě jednou. 328 krát 12, pozor, násobíme dvojciferným. Takže 2 x 8, 16 a 1, 2 krát 2, 4 a 1, 25, 2 x 3, 6 a teďka násobíme tady desítkami a píšeme pod desítky 1 x 8. 8, 1 krát 2, 2, 1 krát 3, 3, a tyto součiny sečtem. 6 a to je 13, jedničku přičteme, to je 9 a 3. Takže 3936, je hezký číslo. Vyšlo vám to taky? A i v kontrola je stejná. Tak, tady jsme si pěkně započítali. Dělení, násobení, dokonce i násobení dvojciferným činitelem. Tak fajn, a měli jste tam chyby? Ne, no tak já si myslím, že už písemné dělení a písemné násobení můžete používat i ve slovních úlohách.